Ahoj všem, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude vánoční giveaway, na které jsem se domluvila s e-shopem Byfarer. Vy už jste s tímhle e-shopem viděli v předchozím videu typy na vánoční dárky, nějakou spolupráci, kde jsem vám ukazovala věci, které si na tomhle e-shopu můžete koupit, a to nejen v období Vánoc, ale samozřejmě celoročně. No a já jsem se s tímhle e-shopem domluvila, že mi pro vás věnuje dvě poukázky, obě dvě v hodnotě 1000 korun. O jednu si zasoutěžíme právě v dnešním videu a o druhou si můžete zasoutěžit na mém Instagramu. Takže pokud mě ještě sledujete na Instagramu, tak to určitě napravte, aby jsme si tak nějak připomněli, co všechno na e-shopu Byfarer můžete získat. Tak jsou to třeba takhle krásní dřevění motýlci, i obyčejní hadroví motýlci, nebo super krásný, nejen takhle infantilní manžetový knoflíčky, nebo třeba super měkouši jak pro chlapy, tak pro ženský, taky super tematický měkouše, třeba ve formě vánočního svetru. Já mám třeba takovýhohle nádherného zeleného svetra se sobem Rudolfem. A mimochodem do posledního detailu vymyšlený, protože tam máte i takovouhle krásnou cedulku. No a můžete tam najít i ponožky. Tyhle ty jsou vánoční a tyhle ty jsou s kaktusama, který jsem vám ukazovala minule. Už mám obě dvě prozkoušený, takže můžu s čistým svědomím říct, že ty ponožky jsou opravdu příjemný na noze, jsou bavlněný. Ta noha se v tom nepotí, tím pádem nesmrdí, fakt super. A zase úplně myslím si, že do 300 a jsou vtipný, co se týče těch motivů i toho nápadu, že vždycky jedna ta ponožka je vlastně z dálky nějaký motiv a ta druhá ponožka je zblízka motiv, takže tady se jedná o takový ty klasický vánoční lízátka americký a tady máte to lízátko zblízka. No a tady jsou z dálky kaktusy a tady na té ponožce máte zase prostě kaktus zblízka. Oboje dvoje jsou fakt super vtipný, hezký. A ještě jsem si z e-shopu pořídila tuhle peněženku, kterou tady fyzicky už nemám u sebe. Taková jednoduchá, minimalistická, vhodná pro každého chlapa, aby nenosil peníze po kapsách. Tohle všechno a samozřejmě mnohem víc věcí můžete na e-shopu Byfarer sehnat. Jsou tam i ženský sekce, ale já jsem teda měla možnost si vyzkoušet věci z té pánské sekce. No ale e-shop Byfarer samozřejmě myslí i na ženy, takže se určitě podívejte, všechny odkazy budete mít dole. A teď jak tu poukázku na 1000 korun v tomhletom e-shopu získat. Když rozkliknete stránky toho e-shopu, tak je tam sekce typy na vánoční dárky. Napíšete mi dolů do komentářů, jak je ta sekce typy na vánoční dárky rozdělená a co v každé té sekci, dva příklady, co můžete si koupit. Takže do komentářů mi napíšete odpověď na tuhle otázku, kterou ještě srozumitelněji budete mít napsanou v infoboxu, kdyby náhodou někdo tady tenhle můj verbální popis nepochopil. Zároveň potřebuji, abyste tam udali svůj funkční mail, na který v případě, že vás vyberu, tak vám pošlu veškerý podklady a potom nakonec teda i tu výhru, což je ta poukázka. No a taky budu samozřejmě rád, když mi budete jako odebírat, ale není to jako podmínka pro to, abyste získali tu výhru, protože já úplně nejsem tady za tohleto houfný přihlašování se na kanál, protože ono potom logicky, když ty lidi nevyhrajou, tak se stejně zase odhlásí. Takže odebírat můj kanál není podmínkou, abyste tuhletu soutěž vánoční mohli vyhrát, nebo abyste si ji mohli zúčastnit. Důležitý je se proklikat stránkou Byfarer. No a vyřešit úkol ve správném řešení dole v komentářích. Pro příliš nesoutěžní typy a pro ty, co by třeba tenhle ten e-shop i přesto zaujal, mám tady neustále slevu Barb 10, díky které získáte 10% slevu na úplně veškerý sortiment, která trvá až do konce prosince. Takže kdybyste třeba náhodou pod stromečkem našli nějaký peníze a nevěděli byste úplně na co je utratit, tak ještě tahle 10% slevy s kódem Barb 10 můžete úplně v pohodě využít i po Ježíšku. To už je z dnešního videa všechno. Já jsem moc vědavá, kolik z vás se do téhle soutěže zapojí. A já už se nemůžu dočkat, až vám někomu tu poukázku věnuju a vy si ji pošlete třeba dál jako vánoční dárek, anebo si za ní na e-shopu nakoupíte věci dle vašeho gusta a dle vašich preferencí a dle toho, co zrovna vy chcete. Tak. Pevně věřím a doufám, že se vám dnešní krátký video líbilo a že se do soutěže zapojíte, protože jak víte, není to na mém kanále úplně zvykem, spíš bych řekla, že taková velmi výjimečná situace a jsem moc ráda, že na to e-shop Byfarer přistoupil. Doufám, že se na mě budete těšit u dalšího videa, já na vás určitě a mějte se do té doby moc hezky. Ahoj.